Dneska se koná tradiční gulášfest. Máme rekordní účast 16 týmů. Je to skvělé, vyšlo nám počasí. Voní tady guláše, kam se podíváte, voní tady úplně všechno, je tady spousta lidí, hraje skvělá muzika z Prušánek, Nechorben, zrovna v tuto chvíli hraje, ještě bude hrát kapela Starých časů. Je to úžasné. Je tomu přesně rok, co nám tehdy nově zvolený starosta obce Prušánky pan Zdeněk Němeček představoval 10. ročník gulášfestu. Rok se s rokem sešel a letošní již 11. ročník zaznamenal rekord v počtu zúčastněných týmů a troufáme si říci, že i rekordní počet návštěvníků. Tradiční domácí týmy doplnili i týmy zdaleka. Je to těžké všechno vyjmenovat, 16 týmů, ale máme tady týmy jak z blízkého okolí a místní týmy, tradiční. Máme tady i opravdu zdaleka, máme tady záhoráky ze Slovenska, máme tady ze severu, z Friedlandu tady máme, opravdu Čechy, severní Morava, Slovensko, sem jezdí opravdu na gulášfest hodně týmů z celé republiky, mají to tu opravdu rádi. Jaké guláše tady dneska lidi mohou ochutnat? Je tady hodně zvěřiny, je to asi hodně myslivců v týmech, dančí, jelení, kančí, ale my třeba děláme i hovězí, někdo dělá klasický vepřový, opravdu tady si dojdete na všechno. Na stáncích si za symbolické ceny mohli návštěvníci zakoupit nejen vzorek guláše, ale také různé další dobroty i koláče. Gulášfest je samozřejmě také soutěž ve vaření guláše jednotlivých týmů. Porota je opravdu odborná, složená z profesionálů, jako jsou například pan Markusík, manžele Šotlovi či pan Vít Ivičič. A tak jsme se za nimi vydali, abychom se dozvěděli více. Můžu říct, že úroveň těch gulášů se rok od roku zlepšuje. Chuťově jsou dost vyrovnané, nebylo tam žádný výkyv, že by byl některý extra špatný. Opravdu si myslím, že ta úroveň se zlepšuje a to těší nás vysoká návštěva a že to vlastně graduje každým rokem. Čím je gulášfest v Prušánkách tak vyhlášený? Co každý rok táhne lidi do Prušánek? Já si myslím, že obecně to máme v dobrém termínu, který se na guláše hodí. Není ani moc horko, ani moc zima. Je opravdu jako velmi dobré počasí. Máme tady na to hezké prostranství, ve kterém se ty stánky tak hezky jako rozprostřou a je tady dost místa jak pro lidi, tak pro ty stánky. Je to taková kombinace těch faktorů. Do Prušánek jich táhnou Prušánky, protože je tady krásně, ale taky protože tady mají jistotu, že na gulášfestu ochutnají opravdu velký výběr a velmi pestrý výběr těch gulášů. Ochutnají opravdu jak od divočiny, tak přes klasický hovězí, přes segedín. Opravdu. A je to taková atmosféra a sounáležitost. No tak schválně, co na to návštěvníci? Včera jsme seděli ve sklípku a dneska jsme sem šli na pivo a na guláš. Já jsem z Prušánek, místní rodák, ano. Výborně, takže co vás sem každoročně, určitě sem jezdíte každý, nebo chodíte každý rok, tak co vás sem přitáhne vždycky? Tak samozřejmě ochutnat výborné guláše, užít si tu atmosféru a já jsem jeden z muzikantů, kteří tady budou hrát na pódiu z kapely Starých časů, takže dneska tady hraje Nechorben teďka, pak budeme hrát my. Takže si to tady užiju s manželkou, s noučatama, jsou tady výborné pochutiny. Co se vám na gulášfestu úplně nejvíce líbí? Co vás sem každoročně přitáhne? Atmosféra a guláše. No guláše, a že tady potkáme hodně známých. To samé. Je tady strašně výborný, tady musím říct, teda sousedky mají výborný luxusní sladký dortíky a gulášek nám nejvíc chutnal u Novohradských. Přivedla mě dlouholetá tradice, protože sem jezdíváme každý rok a je tady výborná atmosféra, navíc je hezky, takže výborná atmosféra, výborné jídlo a výborná společnost. My jsme z Jihlavy a z Vysočiny, obecně tady děcka. Co vás sem do Prušánek na akci Gulášfest přilákalo? No přijeli jsme na víno včera, no a dneska po vínu samozřejmě něčím to zase zapravit, tak gulášek. Takže je to velmi zvláštní, přátelé, ale nejvíce oblíbený na gulášfestu je guláš. Tak to bychom nečekali. Do dalších let přejeme hodně kuchařského umu týmům a organizátorům to nejpočasí, nadšení a úspěch jako například v tom roce letošním. The ring of fire, the ring of fire.